Čau, já jsem Plop a jak už asi víte z popisku videa a z miniatury, Dr. Plop.cz.sk končí na YouTube. Chtěl poděkovat za všechnu podporu, kterou jste mi v tomhle, nebo spíš v tom minulém roce 2023 dali. A každopádně, proč jsem si řekl, že ještě na YouTube nekončím, je přesně tady tenhle důvod, který mám i na banneru. Je to moje cesta ke 100 000 odběratelům a ještě těch 100 000 odběratelů nemám. A jeden YouTuber mě vyzval na souboj o 100 000 odběratelů a to je Morgy. Nejsem si jistý, jestli ho většina z vás zná pod tímhle jménem, ale určitě znáte tyhle videa, které on vydává. A to jsou ty Fortnite videa s politikama, takže si můžeme kousek pustit. OK, Zemane, teď dropujem. Wow. No a teďka leď na ten marker. Dobře. OK, takže tohle je Morgy a ten, jak vidíte, tak to má dokonce na banneru. Začínali jsme oba na 60 000 odběratelích, když mě vyzval a máme souboj o to, kdo získá první 100 000 odběratelů a Silver Button. On momentálně, jak vidíte, tak mě docela přeskočil, protože od té doby, co jsme měli oba 60 000, tak on už má 66 000 a já jsem poskočil jenom o trošku, já mám teďka 61,4 tisíce odběratelů. Takže v tuhle chvíli on vede a ten souboj je ve vašich rukách a pokud mě sledujete a chcete mi pomoct dosáhnout 100 000 odběratelů a Silver Buttonu dřív než Morgy, tak a já vám slibuji, že za to budu přinášet stále nová videa, budu se je snažit dělat o 10% zábavnější, 25% informativnější, o 16% lepší edit a o 37% lepší miniatury. A to se vyplatí. Ale zároveň se nějak nezměním, teda aspoň doufám,